Tak a my jsme se už dopracovali k tomu naprostému vrcholu, což jsou dva, tyhle ty kolektor casey, v každém jsou tři boxy. Je to v podstatě to hlavní z této série. A my se pokusíme, v jedno video to asi nedáme, to by bylo moc, ale uděláme určitě jedno video z celého caseu, tak to je pochopitelný. Musíme ani hlásit, takhle jsou tam ty boxíky nacpaný. My jsme je vydali z takové folie po šesti, kde je garantovaný nějaký větší hitík. Tak. A ono to bude docela rychlý, tady to. Musíš pinka. To je rychlovka. Tohle bude docela rychlý, protože jsou dva balíčky v každém collectorboxu. A čekají nás tam ty nejhezčí karty. Myslím, že když tak nad tím přemýšlíme, možná dáme i v jednom videu ty. Tak v každém budeme mít jednu memorabilia kartu. Ne, to uděláme živě tady, jo. Tak. Takže Cory Kane, Tomáš Jiránek, David Kemp, Miloš Forman, tak Jurij Repe z Kladna, takže tady je pro Kladno karta. Tady to je Lukáš Nahodil pro Dynamo, je to limitace 3/5, velmi dobrá TFA pro Pardubky. To je vlastně paralelka těch anniversary karet, které vyšly k této sérii, a teď nevím, kolik to bylo, 80. výročí Pardubic. Tak, tady máme Rostu Martinka Then and Now, a to je karta pro Litvínov. A tady položím ty zbytí řadovky. Brandon Maxwell, jedno z opět z těch nejlepších jmen. Limitace 1/100. Bolka. Tomáš Svoboda, pětková paralelka. 2/5 pro Škodu Plzeň, tak je karta bohužel pro nás. Milan Davídek, Young Power pro Bolku, ale pro Energie Karlovy Vary. Lukáš Kaňák a Mikiska jsou 25-kový paralelky, ale jsou nelimitovaný, je tam jenom 1/25. Leoš Čermák pro Kometu podpisovka, Lukáš Žejdl pro Bolku a Lukáš Leoš Derner. Leoš Čermák je Čech, to je divný jméno, Leoš. Leoš Mareš. No vidíš, Lukáš Derner pro Liberec. A teď máme ještě tři 50-kový, a to je Hilák, Jiří Doležal a David Ostřížek. A pak jsou ještě takové řadovky. Tak my si dáme ten druhý balíček, tam se nám schovává něco pěkně tlustýho. Tak začneme red paralelkama. Cory Kane, Daniel Servik, Lukáš Kaňák, Josef Mikiska, Henry Tuominen. Kane a Servik jsou jedni z těch nejlepších cizinců asi v extralize. Kohout, Okál, Mikliš, Roman Vil, Holí, Vincour a Ondra Kacetl jsou na řadovkách. A teď se podívejte na tu nádheru. Je to Game Use Glove, neboli rukavice. Lukáše Nahodila z Pardubic. Aspoň teda myslím, že je v Pardubicích. 12/22. Tak a podívejte se, ta karta je, myslím, že na 180 One Touch určitě nebude. Bude na 260 spíš. Podívejte se, jaká je to petelice. Krásná. Tak. My si dáváme druhý boxík tohohle caseu. Jo, je tady, vidíte, je to v pohodě. A teď jsem si málem otočil celý nehet. Ten to nemohl vyndat. Tak, jeden. Druhý. Tam je? A to já sekvej. Tak, pojedu takhle s váma. Takže Ivan Durač, Čajkovský, Dragoun, Holí, Pužič. To je, jsou všechny radovky. A pozor, tady máme Tomáše Krále, a to je zajímavá karta, to je update OFS Rookie 7/10 Tomáš Král. To myslím, že je velmi dobrá trefa pro Chomutovský. Desítková karta. Tomáš Rachůnek, karta pro Energii Karlovy Vary. Lukáš Dostál, tady se mi moc nelíbí ta fotka teda, ale je to trošku škoda. Lukáš Dostál. Možná nemá. In the Crease. Milan Mikulík z Varů, pětkovej. Další pěkná karta pro Vary. Mají dobrý karty. Jakub Lauko, toho už jsme tam měli pro Chomutov. Forman Dvořák, jsou 25-kový karty a teď nám nastupují podpisovky. Robert Zíčka, za Strmeň z Chomutova. Radek Veselý, Piráti Chomutov, dva Chomutováci za sebou. 50-kový paralelky, Moravčík, Květo, Netík.
A řadovky jsou Vincour, Kaceto, Oka. No, my se podíváme na tu druhou, tam už samozřejmě zase máme schovanou tu memorabilii. Jan Stastny, nebo Ajen mu říkají, myslím. To jsou ty 120-kový paralelky. Red, Miroslav Forman, Jaroslav Dvořák, Tomáš Jiránek, David Kempf, Jelínek Kodítek, Petrásek, Dočekal, Baldájev, Gago, Komárek a schoval se nám tam Adam Polášek ze Sparty. Je to velmi zajímavý kousek hokejky, je to takový jakoby 3D, ono to takové asi nebude tak dobře vidět. Je to karta s limitací 7/22. Jsme úplně na konci, máme ten 5 minut. Tak nádherná karta. A poslední boxík z tohohle kejsu. Já jsem teď tady vyndal ty karty, já jsem si vůbec neuvědomil. Tu memorabilizi zase schováme na potom. Tak Daniel Štumf, Ordoš, Mikulík, Pavlík a tady podívejte na tu nádheru. Je to tady pro Pardubice, omlouvám se, Tomáš Kaut a Martin Kaut. Asi bráchové, já se přiznám, že je moc neznám, přestože teda Parduky teď docela sleduju, jak jsem si vůbec nevšiml, že jsou tam dva. Ale tyhle ty podpisovky jsou naživo neskutečný. Hlavně některé ty sestavy jsou tam parádní. Roman Vil, Vlašák a podobně. A Hýbl. A Jarda Hýbl s Janusem. A tu bohužel nemáme. Tak. Marek Čiriak na In the Crease, Rostě Martinek po druhé. Jan Ščotka pro Pardubice. Karta s limitací 4/5, protože to je verze Partl. Jan Power, Vojtěch Komárek, toho máme určitě poprvý. Pro Spartu. Colton Yellow Horn, Škoda Plzeň, Jan Stastný jsou 25-kový paralelky a teď máme tři podpisovky. Jakuba Lva, Dominika Tejnora a Michala Moravčíka. No, úplně nic moc, ty jména. David Škůrek, Vírů balík, Kaše Rot. Tady je ten druhý balíček. Tak, Jakub Flek, Pavel Sedláček, Richard Nedomlel, Jan Sýkora, Colton Yellow Horn, jsou ty red paralelky. Řadovky jsou Corey Kane, Daniel Servik opět za sebou, Šťastný, Forman, Dvořák, Jiránek a Kempf. Filip Šindelář a Martin Procházka jsou blue paralelky z 50. No, máme tady dalšího Spartana na Game U Stick tentokrát. Hezký kousek hokejky. Je to zřejmě z toho držadla, protože to tady je ta neklouzavá plocha. Opatrně, opatrně. Tak je to 13/22. Krásná karta, Lukáš Klimek. Opět Sparta. Vidíte, že Sparta tam má mraky karet. Proto byla suverénně nejdražší z tohohle rubriku. Tady dáme plit. Pryč. Dáme si tady jenom tohle. Tak doufám, že se povede tady nějaká ještě větší tefa. Tak. Takže David Němeček. No tady vidím už krásnou kartu. David Němeček. Marek Hrbas, Franta Gerhard, tohle je velmi dobrá trefa, Young Power 3D, to je 10-ková limitace, je tady teda takový trošku nešťastný, že tady je 1 off 100 a pak je přes to další limitace, tohle osobně bych zadělal, 3/10, ale tohle je super trefa pro Olomouc. No a teď se podívejte na tu parádu, která bohužel zůstane u nás, protože Nicholas Johnson a Ryan Holvek patří Plzni a Plzeň se neprodala. My jsme dneska ráno jí stáhli, nebo dneska někdy dopoledne jsme jí stáhli, protože už vypršel vlastně ten čas na to vybírání týmu a break jsme rovnou vypustili. Takže Nicholas Johnson, Ryan Holvek, limitace 2/14, jsem ještě předtím zapomněl říct, karta přežila,
Docela i zajímavý podpisy oba, krásná karta. Bohužel zůstává k nám. Ondra Kaceto na In the Crease, Den en nám skladaný pro Olomouc, Filip Král, taky zajímavý nováček pro Kometu, Jaroslav Dvořák z Hradce, Hradec musí být spokojený, já zdravím toho pána, co ho má, potkali jsme se na hokej teď, Jaroslav Dvořák, 2/5, Jiří Hudeček, Jarda Hlinka jsou 25-kový paralelky, Jarda Hlinka určitě supermeno. A teď tři podpisovky. Miroslav Forman, Lukáš Pabiška a Michal Budíš. Určitě lepší jména než v tom předchozím boxu. A tady už budou asi jenom řadovky. Ano, Jan Starý, Knotek, Bán a Dominik Uher. Tak a my se opět jdeme podívat na ten druhý paklík, kde máme memorabilia kartu. Tak tady je Filip Zadina, nadějný nováček, Slovák, Tommy, Gerhard, Blaž Gregorč. Tady máme řadovky, jestli dovolíte, já je takhle přelítnu. Byl tam zahlícen tam Trávnička, skladanýho Poulíčka Šťastnýho. Viktor Hýbl na Blue paralelce, André Devo to samé a Martin Červc taky, to jsou limitace z 50. A tady je Zdeněk Bahenský a teď se musím podívat, kdo to je, asi Slavia. To jsem docela rád, že má nějakou kartu lepší Slavia. Zdeněk Bahenský, Game You Stick. Myslím teda, že to je Slavia, tak snad se nepletu. Tam to bohužel není napsaný. Je to 13/22 limitace. Patrně pájku. Tak my doufáme, že jsme vybrali ty boxíky, které budou mít nějaký ten case hitík. Nejenom case hitík, ale ten, jak jsou zadělaný ty case po 6, tak tam asi vždycky něco lepšího je, tak uvidíme. Adam Sedlák, Ščotka, Vondráček a Pirochta jsou řadovky. Ne, teď je ta ruka. Je, pardon, tu jsem přehlíd. To je opět zajímavá karta pro Liberec. Filip Pirochta, je to vlastně ten update 4/10. Update ruky. To je pěkná karta. Tak, Patrik Rybár. S tím jsem šel. Ano, s tím šel náš Pavlík na led tady v sobotním zápase. Patrik Rybár, 1/100. Obrovský golman v té výzbroji. Petr Hubáček, Pardubky. Young Power, Ivan Ďurač z Bolky, Josef Mikiska je pětkový liberečák s limitací 3/5. Zelený jsou David Tomášek a zejména Alexander Pikard, si myslím, že je velmi zajímavý jméno. Velmi šikovný. Alexander Pikard. Velmi šikovný hráč, draftovaný v prvním kole s Kolumbusem. Tomáš Rachůnek na podpisovce, Dominik Uher, výborný podpis. A Martin Adamský taktéž. Tak tady se ty podpisy povedly. Denis Kindl, Jan Maruna a Tomáš Bartejs jsou 50-kový. A pak tady máme řadovky. Ještě jednou Maruna, Bartejs, Ševc a Denis Kindl. Tak a teď tady máme Žejdla na Red Paralelce, Tomáše Krále, Martina Růžičku, Zbyněk Sklenička, Filip z Petr Stapáč. Vidíte, jak jsou krásně plněný tyhle ty boxy, těch dobrých karet je tam opravdu hodně. Dlapa, Piskáček, Plášil, Devo, Kadlec, Hýbl, Brendan Maxwell a Jan Švrček na krásný Game News Glove. Teď mám takový pocit, že už jsme ho měli, Švrčka, pájo, netušíš, nepamatuješ. Tady je nějaký flex napsaný, někde nějaký místo z rukavice pravděpodobně. Josef Švrček, 2/22. Tady jsou ty. No a teď máme úplně poslední box. Sparta to vybrala slušně teda. My máme úplně poslední box. A tedy teda nás teď čekají poslední dva balíčky úplně z středního group breaku. Tak já doufám, že to ještě trošku okořeníme, než těch dobrých karet jsme vydali teda opravdu mraky. Staněk, Špirko, Kristián Reichl a Pavel Musil jsou na paralelkách. Tak tady na řadovkách, pardon. Lukáš Cikánek na podpisovce, to je pro mě trošku překvapení, ale to je tím, že to je ten kladenský podpis 7/15, tak proto. Tady máme anniversary Spartu, Lukáše Pecha, limitace 3/5, asi neurazí, z toho, kdo má Spartu, já ho tady tímto zdravím.
Pavel Jekyll in the Crease, paralelka, inzert cesta. Kometa, Tomáš Malec, karta pro kometu. Jiří Hudeček, Young Power, jedna cesta. Erik Němec na Purple, 4/5. Jakub Martinec je s Markem Račukem na té paralelce Emerald. Tak my tady máme 3 podpisy opět. Dominik Pacovský, Martin Ševc a Adam Gajarský. Já si myslím taky, že se povedly ty podpisy, určitě ty první dva. Jan Ščotka, Tomáš Vondráček a Adam Sedlák jsou na blue paralelce. Fleming, Klimek a Nedvídek jsou na řadovce. Nedvídek, myslím. Ne Nedvídek, ale Nedvídek. Tak, Ondřej Vytásek, red paralelka, Harkabus Štúrala, dostal Tomášek. Teď přijde série řadové, Jelínek, Baldájev, Petrásek, Komárek, Štěpánek, Kuba Štěpánek, zajímavý jméno, Hago, dočekal. No a máme tady poslední kartu z celé série, je to Game You Stick Petra Frýhaufa. Já si myslím, že to je Hradec Králové, teď, určitě byl v Hradci Králové, teď si nejsem jistý, jestli je furt. A to je poslední karta, limitace 2/22, poslední karta tohohle groupbreaku. Tak, co jste tomu říkali? Z těch dvou caseů jsme vytáhli takovýhle množství řadovek, já nevím, jestli to vidíte, to vám trošku dál, a takovýhle množství lepších karet. Tak by to asi mělo vypadat, co, ty breaky. No, mě mrzí, já myslím, že toho, kdo si původně koupil Plzeň, pak ji nezaplatil, tohle musí mrzet taky. Protože to jsou karty, které jsem koukal na internetu, že se prodávají v pohodě za cenu té Plzně. Těch trev tam bylo mraky, myslím, že si uděláme nějaký malý sumář ještě na konci.